Hledáčku, jak se tam... Hm. Nemůžu... A tohle Dvořák nejlepší hráč České lípy hodnotí zápas se Spartou. Vyhráli jste 8-4, dlouho jste Spartu drželi vlastně na jednom gólu, jak ty si to vnímal, jako brankář? Tak myslím si, že dneska jsme hráli skvěle dozadu, kompaktně. Podařilo se nám zavírat ten střed, odkud je Sparta silná. Dokázali jsme ho držet na manťáku, bylo tam od kluku spoustu bloků, takže to si myslím, že bylo klíčem dnešního utkání. Jinak a trenéři docela rotují golmany, často chytá Marek na to podík, jednou chytal i Daniel Kopci, se chytal vlastně po třetí pokuse na pletu. Jak to vnímáš? Myslím si, že máme teď v týmu co se na brankářském postu co s velkou konkurenci. Osobně mi to vyhovuje, s klukama jsme za dobře a myslím si, že i pro týmu to dobře, takže se snaží předvíct to nejlepší před zápas. Ty jsi vlastně hodnotil, že kluci před tebou hodnotili výborný výkon dozadu, jak hodnotíš ty osobně svůj výkon? Myslím si, že jsem pochytal to, co jsem měl, škoda, to tam v závěru napadlo, mohl tam být jiný gólu a mohl jsem být na procentech, ale výhra je výhra. Tak to děkuju, velkou, ať se daří, děkuji.